Výrobce a dodavatel zařízení a systémů pro radiační ochranu a kontrolu společnost VF Nuclear se sídlem v Černé Hoře patří ve svém oboru mezi světovou špičku. Vyvíjí, vyrábí, instaluje a servisuje komplexní systémy monitorování radiace, které spolehlivě detekují a přesně měří ionizující záření. Její produkty najdete nejen v jaderných elektrárnách, odděleních nukleární medicíny, speciálních jednotkách armády a hasičského záchranného sboru, ale i v metrologických laboratořích a výzkumných centrech. Nechybí ani ve švýcarském CERNu. Protože naše výrobky jsou převážně na měření radiace, a to jak pro jaderné elektrárny, tak i pro nejaderný biznis, jako jsou nukleární medicína, metrologická laboratoř podobně, tak se od nich vyžaduje vysoká spolehlivost a hlavně provozní stabilita, provozní stálost, dlouhodobá servisní udržovatelnost. A z toho důvodu my potřebujeme nejenom být schopni ty výrobky chrlit a vyvíjet a pořád dělat na přání zákazníka, protože ten biznis je velice malý, řazaný, takže jsou to hodně často unikátní speciální zařízení, ale musíme být schopni je 10 let udržovat, 20 let, 30 let udržovat v provozu a následně být schopni, i když jsou ještě třeba, řekněme, u nás ukončena jejich výroba, tak i být stále schopni servisovat. To společnost nutí velmi efektivně spravovat data a dokumentace na všech úrovních, včetně všech stupňů kontrol a certifikací. Proto se rozhodla využít pro správu dat systém Autodesk Vault. Je to obrovské množství dokumentace od různých profesí, od mechanických konstruktérů, elektrikářů a podobně. A vlastně pořídili jsme si PDM systém Vault od Autodesku právě proto, aby jsme někde začali shraňovat tu vývojářskou dokumentaci. Databázově spravovat, mít je pod kontrolou a hlavně při tom množství těch unikátních zařízení, které vyvíjíme, tak se snažit o to, aby ty zařízení nebyly unikátní jako celek, ale bylo na nich unikátní to, co ten zákazník požaduje mít unikátní, a ten zbytek jsme byli schopni nějak modulárně používat. Takže bez databázové správy dokumentace si to dneska vůbec nedovedeme představit. Tento systém ovšem pomáhá i konstruktérům a výrobě. Máme kompletní správu dokumentace, to znamená, víme, které data jsou platná, které data odchází výrobě. Zároveň díky nějakým pokročilým publikačním funkcím poskytujeme plnou podporu výrobě, to znamená 3D data, 2D data. My v našem systému v podstatě vytvoříme celý kusovník, to znamená celý kusovník produktu, jednak mechanické díly, zároveň elektrické díly, a tento mechatronický kusovník odchází do ERP systému, kde už jsou potom dále tyhle kusovníky zpracovávány pro výrobu. Výroba je tak zcela nezávislá na konstrukci. Navíc se výrazně snižuje chybovost a výroba zmetků. Implementace těchto systémů je dneska prakticky nutným standardem. Všude se implementují prvky Industry 4.0 a pokud chceme implementovat tyto prvky, musíme mít vyřešený ten základ. Když se na to podíváme, to abychom byli schopni rychle navrhovat ty výrobky, a musíme mít k tomu dobré nástroje. Ve firmě VF je například naimplementován 3D CAD software Autodesk Inventor, který právě pomáhá navrhovat tyto výrobky. Autodesk Vault právě že tato data řídí, spravuje, kde jsem schopen data schválit, vím, co je rozpracováno, co je schváleno, jsou jasně platná data pro výrobu, tudíž je zajištěna ta produktivita. A to, abychom ty data byli schopni uřídit, je nutné taky umět správně integrovat na podnikové systémy. Ve firmě VF jsme právě že dělali integraci na CAD software. A právě kvalitní řízení dat je základem pro vysokou produktivitu práce, schopnost rychle reagovat na trendy a požadavky zákazníka, což spolu s vysokým standardem kvality výroby a následného servisu jsou tím, co přispívá ke světovému jménu české společnosti VF Nuclear.